Tak mám informace, že Vlastos si natrhl nebo utrhl nějaký břišní sval a že nemůže trénovat. Prostě zranění jsou v tomhle sportu běžný, akorát prostě je to blbý načasování, no. Myslím si, že na ten zápas se těšilo hodně lidí, že to chtěli vidět, ale to je život. Tak myslím si, že mě to nějak extrémně neovlivní, jakože se pro mě vlastně nic nezměnilo. Jediné, co tak daná taktika se změní, pro mě prostě dál pokračuje příprava, dál na sobě makám, dál držím dietu, dál nebudu mít Vánoce a takže všechno stejný. Já jsem si připravoval teďka na postáře a kdyby to byl zemař, tak by to pro mě bylo vlastně o dost větší problém, ale jako kdyby nevidím v tom žádnou výhodu. Samozřejmě je fajn, že já jsem odjel celou přípravu 2měsíční. Furt jsou jako kdyby v začátcích v tom MMA to beru, tak uvidíme, koho dostanu za soupeře, no, podle toho. Jakože já se těším, prostě si připravu maximálně, co to jde a dělám pro to maximum, což je to nejdůležitější pro mě asi. Vlastně tady za ten rok to bude 4. fight. První fight v MMA jsem měl v listopadu, myslím, 2020. No, jakože je to dost, podle mě 4 fighty za rok je prostě, jako furt se to dá, je to cca 3 měsíce na každou přípravu, což se dá zvládnout, ale cítím, že je jako ta únava na tom těle znát, protože každý 3 měsíce člověk zhubne 12-13 kilo, pak to nabere a zase po měsíci, kdy normálně funguje, už zase jsou v dietě, takže je to takový náročný na ten organismus, ale v pohodě, jakože zase chci stoupat co nejrychleji a to je ta cesta. Dneska jsme vlastně tady na obranách s naším psem Konym, americký bulldog, je mu 3,5 roku a budeme vlastně takovej trénink pro něj, kdy se zkouší obrany, skoky na rukáv, já budu dělat právě figuranta, tak jdeme na to. Jo, jako právě, že on dělá různý ty zkoušky, právě ať už nějaký obranářský, tak poslušnosti, různý takový zvladatelnosti a všeho. Teď navíc už i vlastně dělá, nebo začíná s bullsportama, takže i takový, takže jako je vážně sportovně vedený, takže takovej další profesionální sportovec v rodině. U mýho soupeře jde vidět, že mu není cizí boj na zemi, kontrola, ale ani nějaký výměny v postoji, což jsme mohli vidět i v těch zápasech, že pořád tlačí dopředu, snaží se celých 15 minut prosazovat svoji hru, ale to se mu ještě v cestě nestál já a já mu nabourám hru a trošku poničím software. Šikulka. Super. Mala som takú dlhšiu pauzu po tom augustovom, teda júlovom zápase. Som mala operáciu, potom vlastne som mala zápasiť na Hanumane, lenže som mala úraz krku, kde mi vlastne zistili, že mi vytiekla platnička. Takže také menšie komplikácie. Teraz vlastne ideme tiež trénovať do Human Space, natrénovať tam nejaký správny pohyb, mechaniku pohybu a tak ďalej. Lucka je naozaj akože, však už spolu robíme skoro rok a myslím si, že za ten rok už vieme, čo chceme od toho, aby to bolo a hlavne Lucka vie cítiť to telo, čo je taká zvláštna vec, že nie každý to má z tých profesionálnych športovcov a ona by chcela prepojiť to telo s tou myslou. Že ona sa veľa sústredí na to, čo robí a to je potom oveľa ľahšia robota.
Akože to MMA alebo ten fyzický tréning, ktorý ona musí akože spraviť, tak keby to telo zlepuje dohromady. Že ona potrebuje dať viac síly do toho ako obyčajne, hlavne tým, že trénuje akože s chlapmi a nie s babami, čo by bolo pre ňu určite lepšie o mnoho. Ja som o superke nepozerávam pred zápasom. Videla som vlastne len jej zápas na oktagóne v Pardubiciach. Tak má opačný gard a veľmi dobrá je na zemi, ale nejak sa na to akože úplne nesústredím. Viac sa sústredím na seba, jak len, že... Ja som to nikdy nejak neriešila, takže nič sa tam nezmenilo u mňa. Tak teraz najčastejšie spávam s mojim bratom, keďže vlastne aj Jimmy sú ako keby zavreté. Moc na výber nemám. On je proste taký v tom, že viem, že ma nebude šetriť. Na jednu stranu je to strašne fajn, ale na druhú stranu je to strašne náročné. A niekedy proste mám už totálne nervy, lebo keď vás niekto ukončí, že 10 krát za tréning, tak s mojou povahou, ktorá sa nerada vzdáva, to je akože extrémne náročné psychicky. Takže ma to učí aj trošku pracovať tuto na sebe. Bude vypadat, že umím číst. Zápasím 3x5 skrz to, že jsem neměl být hlavní zápas. Hlavní zápas měl být Patrik Kincel a Krištofič, Pirát. A vlastně se to měnilo docela na poslední chvíli a byla blbost, aby se to změnilo prostě u konce přípravy, aby jsme to změnili, že nepůjdeme 3x, ale 5x5. Protože je to poměrně velký rozdíl, jako co se kondiční přípravy týče. Takže jako kdyby skrz tady toto je a myslím si, že to asi správně, že jdeme jenom 3x5. Teďka přišly aktuálně nějaké nabídky 3, kdy jsme vybrali soupeře. Teď se to čeká, až se to celé jako kdyby potvrdí, až to potvrdí Ondra, soupeř a snad to bude všechno ready a budu moct zápasit, protože by byla škoda, kdybych nemohl nastoupit, protože už mám skoro celou přípravu za sebou a stalo mě to dost energie, dost financí a dost času. Tak měl by to být zkušený zápasník z Francie, jméno asi říkat ještě nebudu, ale je to jako kdyby zkušený fighter, co má hodně zkušeností a o tom se zatím jedná, ale určitě by to byl nejzkušenější zápasník, a protože má okolo 30 fightů, což je fakt hodně, já mám 4 v MMA, takže je to sakra velký rozdíl. Mám wasabi v nose, brutál. A je to moc dobrý sushi tady. Dlouho jsem sushi neměl, v dietě se moc nedávám, ale jelikož dneska nestíhám nic, tak je to ideálka. Ještě mě čeká jeden trénink. Jdu ze psama, musím vyvenčit psy, vyzvednout dárky na Vánoce, udělat si večeru, to bude všechno, víc toho nestihnu dneska. To bude stačit. Teď nás čeká trénink v wrestlingu, právě dnešní dopoledne, středeční, tak je jenom takový technický víceméně, protože večer nás čeká nějaký sparingový trošku trénink, takže se budeme zaměřovat na nějaké wrestlingové techniky. Víceméně tahle hodina není nějak úplně specifická jako vůči mně nebo přípravu vlastně na soupeře, ale je to spíš pro drillování všech různých věcí, ať si tam tvoříme i nový vzorce, nějaký pořád pobíháme, všechno možný. Ten poslední turnaj se nám týmově opravdu nepovedlo, to dá se říct nejhorší turnaj v historii našeho týmu. Nikdy jsme vlastně neměli víc porážek než vítězství. Dobré karetu známe velmi dobře, porazil vlastně už 2 naše bojovníky, Tadáše Rušičku a Petra Gabala. Věříme, nebo jsem přesvědčený o tom, že Kuba je ten, který ho finálně porazí, protože, jak se ukázalo, David Karate je velmi dobrý, šikovný kluk, ale Kuba je myslím někde jinde a myslím, že ve všech ohledech ho přečí a porazí. Já jsem s tímhletím soupeřem spokojený, řekl jsem si o něj vlastně v pozápasovém rozhovoru v září,
takže všechno se nám to splnilo, že víceméně konec roku, takže nějaký 3 měsíce od zápasu posledního a s karetou, co už má vlastně jméno nějaký v oktagonu. Tenhle zápas je zajímavý jak pro naše kariéry, tak věřím, že i pro fanoušky. Vieš čo, akože pravdu povedať som sa ešte nevážila, ale myslím, že dobre, lebo akože cítim sa fakt super a aj veci sú mi také menšie, že cítim to na tom oblečení a na prsách. To je tiež cítiť najviac. Keď začnem chudnúť, tak proste hneď to ide dole, no. Z tých partí, z ktorých by to dole nemuselo ísť, ale tak čo už, musím niečo obetovať. Tak zápas s Luciou Pudilovou, tak si myslím, že sa hodí do väčšej arény, ako je Brno a ako som písala, tak proste na titulový zápas, proste 5-kolový, treba riadnu prípravu a tiež by som sa chcela pripraviť proste niekde v zahraničí, kde budem mať tie sparring partnerky. Čo môžeš aj klamať? Lucia pred zápasom, mám pocit, že u nej sa to správanie vôbec nemení. Či je v diete, či je ja neviem, proste na ne nejak není ani vidieť ten stres, ani nič také na ne nepozorujem, absolútne. Ja viem, že na to nevyzerám, ale proste som taká citlivá povaha docela. Niekedy fakt proste potrebujem objať a proste, aby tu ten človek so mnou bol a on je fakt empatický, takže strašne toho na ňom oceňujem. Poď, koľko sa spolu. Vyše roka. Už je dlho, no. Tak na Vianoce budem u rodičov a tak tým, že aj teraz proste mám ten zápas, tak ja neviem, že proste nejak to akože nevnímam, že proste, že večera a tak, že proste nevadí mi to, že proste nebudem mať to, čo predtým, že tie koláče a tak a dopravím si to proste potom. Ale akože ja mám rada Vianoce, že milujem tú atmosféru, proste, že rodina je pokope a proste to je najdôležitejšie, takže obetujem kľudne nejakú večeru a koláček.